Dobrý den, poslanecká sněmovna, přijete si prosím. Dobrý den, to je sněmovna poslanecká, prosím vás. No ano, prosím. Dobrý den, prosím vás, já jsem několik let nezaměstnaný, já jsem z Ostravy a já jsem se doslechl, že se tam u vás uvolnilo místo poslance. Prosím vás, jste debil? Ne. A to je podmínka?